Dobrý den, jméno je Andrá Midlochová, jsem z kanceláře Participace Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, kde aktuálně připravujeme veřejné představení urbanistické studie Nový sedlec. Proto bych zde ráda přivítala mou kolegyni a jednu z autorek této studie, Míšu Číškovskou, která vám je v následujících minutách podrobně představí. Dobrý den, nyní bych vám ráda představila urbanistickou studii Nového sedlce. Moje představení bude rozděleno do tří částí. Nejdřív zadání, tedy představím to, z čeho jsme při návrhu studie vycházeli. Pak představím samotný návrh a nakonec bych představila, co bylo výsledkem naší studie. Dvě minuty. To je interval mezi autobusy, které vyjíždí ze zastávky Davidská směrem do Suchdola. A nejsou to pouze studenti zemědělské univerzity, kteří se snaží dopravit do školy. Stejně tak v opačném směru přijíždí ráno do Prahy mnoho obyvatel z obcí ze středočeského kraje do práce anebo do školy, aniž by měli možnost využít nějakou kapacitní veřejnou dopravu, která by nemusela stát v zácpě podobně jako auta. Hlavní město vnímá potřebu vybudování tramvajové trati tímto směrem. Z tohoto důvodu na jaře roku 2020 zadalo Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy vytvořit podkladovou studii pro změnu územního plánu. Změna územního plánu je prvním krokem, aby vůbec v tomto území mohla tramvaj být. Kromě zanesení tramvajové trati do územního plánu, měla studie za úkol též koordinaci záměrů v jejím okolí. Již dnes víme, že je velká snaha území nového sedlce zastavět, studie by měla být jasným signálem od města, jak by zástavba měla vypadat, kolik a kde by měla být veřejná vybavenost, případně parky. Jako zadání jsme dostali jasné limity pro návrh. Bylo tím zaprvé zachovat směrové řešení tramvajové trati podle ověřovací studie z roku 2016, prověřit možnost umístění nové obytné čtvrti pro 3500 obyvatel a vymezit prochy pro veřejnou vybavenost, a to nejenom pro řešené území, ale i pro navazující okolí. Území jsme si pracovně rozdělili do čtyř částí a to Podbaba, Sedlec, Kamická ulice a terminál výhledy. V částech Podbaba a Kamická jsme prověřovali především šířkové řešení uličního profilu, jestli se tramvaj do té ulice vejde a jestli, jestli je možností tam vůbec umístit. Případně je potřeba územní plán změnit. Zde vidíte hlavní výkres studie, je na něm vidět především veřejné prostranství, v tomto případě ulice, a jeho rozhraní se zastavitelnými bloky, případně parky. Toto rozhraní je značeno tenkou červenou čárou, říká se jí uliční čára, je vidět například zde. Ty tlusté červené čáry, to jsou čáry stavební a jsou hlavní prostorovou regulací zástavby v této studii. Tyto čáry budou patrné především v novém sedlci, kde se navrhuje nová obytná čtvrť. Trať se napojuje v místě, v místě, dnešní zastávky nádraží Podbaba a pokračuje prostředkem ulice až k vodohospodářskému ústavu, kde bude další zastávka. Zbytek trasy až ke Kamícké ulici bude tramvajová trať vedena na náspu vedle stávajících vlakových kolejí složenou zastávkou v místě k napojení Šáreckého údolí. Na tomto obrázku vidíme řezy ulicí, jak by mohla v budoucnu vypadat. Vzhledem k tomu, že ulice Podbabská a Rostocká ulicí Podbabská a Rostocká prochází cyklotrasa A1, počítá studie s prostorem pro cyklisty a to formou samostatného cyklopruhu, ale bohužel z důvodu poměrně úzkých, úzkého místa v podbabě ve formě vloženého cyklopruhu. Ulice Podbabská a Rostocká byly spolu s napojením území Nového Sedlce i Starého Sedlce předmětem doplňující dopravní studie. Tato studie je součástí odevzdaných materiálů. Dopravní studie prověřila dopady návrhů na množství aut v ulicích a navrhla úpravy pro jejich zmírnění. Zahrnovala širší řešené území, včetně některých obcí mimo hlavní město Prahu a prověřovala různé stavy, například s tramvají, bez tramvaje, s Pražským okruhem či bez něj. Výsledkem jsou výkresy a textová doporučení, která jsou součástí urbanistické studie a jsou v ní zapracována. Další oblastí je Nový Sedlec. Tato oblast je největší rozvojové území na trase tramvaje. Jeho dílčí části jsou již dnes zastavitelné, ale tyto plochy na sebe vzájemně nenavazují, není zde fungující uliční síť ani rozvody technické infrastruktury. Zde je studií navržena středně podlažní zástavba v polootevřených blocích. Výška domů se zde pohybuje okolo čtyř nadzemních podlaží a v okolí zastávek někdy i pěti podlažní. Směrem k okraji území se zástavba snižuje až do dvoupodlažních rodinných domů při hraně podbabských skal. V tomto území jsou plánovány tři zastávky, a to Nový sedlec, Střelnice a Kvinicí. V jejich okolí studie navrhuje kromě větší intenzity zástavby umístit též většinu vybavenosti a případně administrativní budovy. Hlavní náměstí by mělo vzniknout v okolí zastávky Střelnice v těchto místech. Z náměstí vychází směrem k hradně Babských skal sklidněná ulice, která je zakončena budovami školy a mateřské školky. Druhá základní škola by měla, v území, by měla, být v území, kterému říkáme pracovně dolní sedlec, to je zde. Toto území se nachází pod terénní hranou, která zde vznikla historicky, když se v území těžil cihlářský díl. Toto území je oproti okolí mírně v dolíku. Jeho středem je již zmíněná základní škola, která slouží nejenom novému sedlci, ale též výstavbě v no, ve, ve starém sedlci na druhé straně Kamické ulice. Tyto části jsou vzájemně propojeny podchodem pod, pod Kamickou ulicí, který navazuje na hlavní třídu plánované zástavby v okolí Hergetovici Helny. Dolní sedlec je s horním propojen parkovou cestou podél tramvaje, kde na jedné na jedné straně je krajinářsky upravený svah s cestami a na druhé vstup do přilehlého parku. Z tohoto parku je možno projít okolo stávajícího komína, kde by mohl být například místní plácek, přes navrhovaný sad a okolo škol do rekreačních ploch. Studie je výhledem ideálního stavu, ale umíme pracovat též se stávajícími budovami policie i střelnice. Pokud by ta ovšem střelnice měla v území zůstat, bude potřeba nějak pracovat se hlukovým zatížením a s nebezpečnými plochami za touto střelnicí. Proto studie doporučuje její zakrytí, čímž by bylo možné do území umístit na střechu střelnice například další hřiště či sportovní vybavenost. Ráda bych se ještě na chvilku vrátila k dopravě v tomto území. Kromě zachování stávajících vjezdů do území jsme doplnili napojení na ulici Kvinicí, která je zde, čím vznikla fungující uliční síť. Je zde také propojka ze z dolního sedlece do horního, která je jednosměrná směrem nahoru. to jsme volili z toho důvodu, aby zde nedocházelo k objíždění Kamícké ulice v případě dopravní zácpy. důležité jsou zde též cyklostezky, jak jsem již říkala, po Rostocké a Podbabské ulici prochází jedna z páteřních cyklotras. A my na ní navazujeme oddělenou cyklostezkou, která prochází podél tramvajové trati. Tímto využíváme mírnějšího stoupání a zároveň více rekreačního charakteru území než je Kamícká ulice. Cyklostezka projíždí okolo zastávek Nový sedlec a Střelnice a pokračuje dál k zastávce Kvinicím. Zde by spolu s tramvají měla projet rozhrnutou navážkou, která by měla tvořit krajinné rozhraní mezi stávající zástavbou a budoucí novou čtvrtí v Novém sedlci. Nakonec zde k tomuto území máme řezy, jak by asi tak výškově mohlo území vypadat. Ten horní je severojižní, tedy od strmého svahu nad, nad, Vltavou, prochází okolo školy přes navrhovanou pěší třídu, náměstí až po Kamíckou ulici. Ten spodní je západovýchodní, pardon, západo a při, prochází od zmíněné navážky směrem dolů přes tu zmiňovanou hranu k dolnímu sedlci až k Rostocké ulici. Tak. Podobně jako Podbaba, tak je i Kamícká ulice řešena především s ohledem na prověření potřebné šířky a množství prostorů v územním plánu, aby se tam tramvaj vešla. Od místa, kde tramvaj opouští území Nového sedlce, je, tramvaj, je vedena při jižní straně Kamícké Ulice prochází přes zastávku na Rybářce až na Brandejsovo náměstí, kde je zastávka Zemědělská univerzita. Tato zastávka by měla být přístupná přímo z předprostoru Zemědělské univerzity, tedy bez nutnosti přecházet Kamíckou ulici. Tramvaj dále pokračuje středem Kamícké ulice a za odbočkou do ulice na Mírách přechází opět na severní stranu Kamícké ulice. Toto řešení, kdy tramvaj přejíždí z jedné strany ulice na druhou, jsme volili především s ohledem na stávající zástavbu. Zde jsou opět doplněny schematické uliční řezy, na kterých je vidět různé vedení tramvaje v průběhu Kamícké ulice. Řešené území je zakončeno v oblasti terminálu Výhledy. Jak již název napovídá, jde především o území výrazně ovlivněné dopravními stavbami, je to místo, kam má v budoucnu být přiveden jeden ze sjezdů z Pražského okruhu. Územím přímo prochází trasa tohoto okruhu. Zároveň zde bude konečná námysledované tramvaje, na kterou přímo naváže autobusový terminál, který dnes znáte z vítězného náměstí. Je zde zapotřebí větší P +R parkoviště, které by umožnilo dojíždějícím obyvatelům zde přesenout na zvolený druh veřejné dopravy. Tento úzel je též potřeba doplnit o B +R, parkoviště pro kola, na kterých by se mohli dopravit obyvatelé z bližšího okolí. Toto nové centrum dopravy by mělo nabídnout též dostatečnou vybavenost, tak, aby bylo možné nakoupit při přestupu z veřejné dopravy do auta či cestou z práce. Do toho je zde několik významných sítí technické infrastruktury, jako vedení vysokého napětí či plynovod, které značně ovlivňují možnosti zástavby. Tramvaj do tohoto území vstupuje za odbočkou ulice na Mírách a je zde vedena při severní hraně Kamítské ulice. První zastávkou je Výhledské náměstí, které odpovídá svojí polohou přibližně stávající zastávce autobusu. Odtud tramvaj pokračuje dál podél Kamítské a ve chvíli, kdy se potkává s tunelem Pražského okruhu, uhýbá tramvaj dál od Kamítské a vyjíždí do oblasti dopravního terminálu. Studie počítá s plánovanou výstavbou fotbalového hřiště, i hasičské zbrojnice při výhledském náměstí. Umožňuje jejich doplnění městskými řadovými domy. V okolí dopravního terminálu studie navrhuje umístit P, +R, supermarket, případné objekty vybavenosti či administrativy mezi Kamilíckou ulici a dopravní terminál. V okolí nástupních a výstupních ostrůvků terminálu studie doporučuje u domu navrhnout obchody a služby tak aby zde vzniklo živé centrum. Od terminálu směrem k Brandejsovu statku by měla intenzita zástavby pomalu klesat a přecházet v řadové rodinné domy a domy v zahradách. Studie navrhuje zachovat odstup zástavby od Brandejsova statku, jako je tomu již nyní. Zároveň zachovává pastviny pro koně a toto se propisuje též do územního plánu. Experimentální políčka, která jsou dnes podél Kamícké ulice, by měla být součástí agroparku, který se plánuje severně od terminálu Výhledy. Území na Výhledech je rozděleno parkem, který spolu s tunelem okruhu a u něj vedenými sítěmi prochází napříč celým Suchdolem až k plánovanému mostu přes řeku Vltavu. Součástí tohoto parku by měly být cyklostezky a pěší stezky, které propojí okolní části Sougdola s tímto významným dopravním uzlem, případně se napojí na stávající stezky v krajině. Z dopravního hlediska studie potvrzuje vytvoření nové ulice mezi Kamíckou a ulicí Mírách, která by mohla dále pokračovat územím Namírách až do ulice Zasokolovnou. Spolu s prodloužením ulice na Mírách do ulice pod Rybníčkem by tak měla vzniknout alternativní objízdná trasa k Suchdolské návsi před Brandejsovým statkem. Na severu tohoto území by mohla touto alternativou být nově navržená ulice ve stopě dnešní prachové cesty mezi Dvorskou a Kamíckou ulicí, která by navázala na obchvat Starého sudola, tak, jak je plánován v územní studii Starý Sudol. I k této oblasti jsme ověřovali možné uliční profily. Zde bych vás upozornila především na profil zastávky Suchdol, která je řešena takzvaně jako hrana hrana. To znamená, že pokud přijedete z centra Prahy a budete chtít pokračovat dál do středočeského kraje, vystoupíte z tramvaje a zůstáváte na tom samém ostrůvku, pouze se otočíte směrem k vozovce, kde vám přijede autobus, který pokračuje dál. Nakonec zde máme schematický řez územím od Kamícké ulice ke staré, ke staré návsi, kde je vidět přibližná výšková hladina zástavby i odstoupení navrhované zástavby od Brandejsová statku. Studie byla již od začátku zadána jako podkladová studie pro změnu územního plánu. Proto bych vám ráda nakonec své prezentace představila výsledný návrh změny územního plánu. Na tomto obrázku ještě není výsledek studie, zde vidíte platný územní plán. Jak vidíte, je poměrně strakatý. Každá ta barva znamená nějakou možnost využívání. Obecně a hodně zjednodušeně barvy od okrové přes červenou až po hnědavou umožňují výstavbu obytných či smíšených budov. Žluté plochy slouží sportu, modré pak vybavenosti, jako například školy, nemocnice či domovy pro, pro seniory. I tyto plochy jsou zastavitelné, stejně jako šedivé plochy pro výrobu. Zeleněji jsou pak plochy nezastavitelné určené zelení. Již z těchto obrázků je jasné, že po vstupu tramvají i bez studie mohlo, může dojít k výstavbě, avšak šlo by pravděpodobně o výstavbu živelnou a vzájemně neprovázanou. Studie proto navrhuje úpravu tohoto plánu, která by do území umístila plochy pro školy, především zde. Koridor tramvajové trati. A, a určila maximální kapacity zástavby pomocí kódů míry využití území. To jsou ta písmenka, která zde vidíte. Veškeré tyto limity byly nastaveny podle výkresů a uvažované zástavby, jak vám byla nyní představena. To je ode mě vše o tom, jak aktuálně postupuje tato změna plánu. A jak by mohla být studie dál využita, vám nyní řekne kolegyně. Děkuji. Děkuji, Míše, za představení návrhu studie i změny územního plánu. A já bych teďka dodala pár slov o tom, jak se do toho všeho můžete zapojit i vy. Změna územního plánu je oficiální zákonný proces, ke kterému se můžete vyjádřit v rámci tzv. veřejného projednání změny územního plánu. Jedná se však o tu nejobecnější rovinu územního plánování, která například umožňuje, aby zde mohla vést tramvajová trať. Přesný termín tohoto veřejného projednání zveřejní Pražský magistrát minimálně měsíc dopředu. Aktuálně se předpokládá, že by to mělo být začátkem listopadu. Já bych vás ale hlavně chtěla pozvat k participaci urbanistické studie Nový sedlec, která, jak už bylo zmíněno, tak má mnohem větší podrobnost a nás zajímají vaše připomínky, komentáře, podněty, které se následně stanou jedním z podkladů pro zpřesnění, úpravu a dopracování této studie. V budoucnu tato studie bude sloužit jako podklad pro podrobnější plánování a zajištění místních potřeb, jak v lokalitě výhledy, tak v novém sedlci. Všechny nebo většina participačních aktivit se bude odehrávat od 2. do 11. října, kdy se můžete přijít seznámit s urbanistickou studií na náš participační kontejner, se kterým budeme na Brandeisově a vítězném náměstí. Zároveň v tuto dobu proběhnou také minimálně dvě komentované vycházky a sběr vašich podnětů prostřednictvím online ankety. Budeme moc rádi, když se s námi zapojíte do všech těchto aktivit. Veškeré informace, aktuality, konkrétní termíny akcí naleznete zde na stránkách IPRU, po případě na stránkách vašich městských částí.